možná i potenciálních závodníků, vás přesvědčí náš druhý příspěvek. Protože přes sněhovou kalamitu se po... V době, kdy pozornost příznivců rallysportu bývá upřena k prvnímu podniku mistrovství světa, tedy Rally Monte Carlo, mají naši fanoušci už tradičně možnost vyzkoušet si pocity soutěžních jezdců na vlastní kůži. Vizovická základní organizace Sdružení technických sportů pro ně pořádá akci s názvem Ve stopě valašské zimy, která je na jedné straně vzpomínkou na slavné doby naší zatím jediné klasické zimní rally a na druhé straně slouží žhavé, nebo spíše ledové současnosti. Účastníci si totiž mohou na uzavřené trati zkusit to, co je při letošní sérii kalamit může kdykoliv potkat v běžném silničním provozu, totiž jízdu ve sněhu a na ledu, okamžiky, kdy auto začíná žít svým vlastním životem a méně zkušený řidič obvykle neví, co s tím. O stopu valašské zimy je veliký zájem. Už několik dnů před soutěží měli ve Vizovicích tak říkajíc i prodáno. Přihlásilo se 125 účastníků a bylo nutné další a další posádky odmítat, protože by se soutěž nevešla do plánovaného časového harmonogramu. Jelo se ve dvou kategoriích. Profesionály tedy zastupovali závodníci, kteří mají jezdeckou licenci a přijeli si především zatrénovat, rozhýbat tělo před blížící se sezónou. Na startu byli jezdci z nejrůznějších příček rallyového žebříčku. Hvězdou číslo jedna byl mistr republiky skupiny N Michal Gargulák, který se spolujezdcem Jiřím Duvkem proháněl své tréninkové Mitsubishi Lancer Evo 6. Jezdili rychle a s výjimkou malého výletu mimo trať ve čtvrté rychlostní zkoušce i spolehlivě. Jen na klasický slalom je jeho Mitsubishi přece jenom trochu velké a nerado se točí na pětníku. Gargulák však zůstal mimo hodnocení, protože nechtěl brát svým kolegům šance na vítězství a z tréninkových důvodů použil i jinak nepovolené pneumatiky z hřebíky na předních kolech. Při příležitosti stopy valašské zimy však potvrdil, že v nastávající sezóně sice opět pojede s vozem značky Mitsubishi, ale ve skupině A a bude usilovat o co nejlepší umístění v absolutní klasifikaci mistrovství republiky. Rozhovor na dané téma vám však nabídneme v některém z dalších pořadů Svět motorů. Tentokrát zůstaňme u stopy valašské zimy. Startovní číslo 2 měli Jan a Tomáš Klimkové, kteří brázdili zasněženou trať s vozem Audi Quattro S2. Měli však hodně těžký život, protože byli neustále pod tlakem. Museli spěchat možná více, než si sami přáli, protože hned za nimi jeli Martin Březík s Alešem Svobodou, tedy další vagon Audi Quattro. Jenže Březík a Svoboda obvykle jezdí s Hondou Civic a patří k elitním týmům v mistrovství České republiky ve třídě N2. Březík to je slavné soutěžácké jméno. A aby se to nepletlo, říká se této dvojici pekaři. Se svým velikým autem si velice dobře vedli i na trati slalomu. Klimkům byli téměř neustále v patách a dojeli si pro celkové vítězství. Pro soutěž ve stopě valašské zimy jsou některé prvky z automobilových slalomů typické. I na obou rychlostních vložkách, které jsou známé pod názvem Barák a Raková, jsou zpomalovací retardéry a třetím měřeným úsekem byl dokonce speciální slalom na hřišti ve Vizovickém areálu mládeže.
A tak není divu, že se zde dobře cítili i želechovičtí jezdci otec a syn Ušelové a jejich Peugeot 205 GTI. Ušela junior s tímto autem skončil mistrovství republiky amatérských slalomářů čtvrtý a Ušela senior dokonce vyhrál klasifikaci licenčních závodníků. Ve stopě na lepší umístění nedosáhli, protože hodně ztratili na trati čtvrté rychlostní zkoušky a druhý průjezd slalomem končil až za tmy a tak byl nakonec anulován. S Hondou Civic a tentokrát až nezvykle opatrně se po trati klouzali také Josef Peták s Alenou Benešovou. Nechyběla ani kroměřížská posádka Štěpánek Omelka. Ještě loni se svým ostrým eskortem působili při stopě Valašské zimy poněkud exoticky, ale pak se v klasifikaci absolutního pořadí mistrovství republiky dostali až na 22. místo a upozornili na sebe především na Barum Rally. Letos už tak měli pozici uznávaných rallymenů a vítaných hostů soutěže. Mezi diváky se objevili i další známí jezdci. Jmenujme třeba Petra Poulíka, který se bude v sezóně chtít dostat s ex-gargulákovým Mitsubishi Charisma v tabulce skupiny N výše než na loňské 7. místo. A podívat se přijel i mistr Formule 2, Roman Kresta, který teď žije ve velkém napětí. V zákulisí se totiž rozhoduje, zda pojede opět s Felicií Kitkar, nebo bude katapultován do absolutní české špičky prostřednictvím vozu Škoda Octavia VRC. A tak by se dalo ve výčtu soutěžáků, které už svrbí prsty a přijeli se probrat ze zimního spánku do Vizovic pokračovat. Jenže tradiční stopa patří motoristické veřejnosti a vyslovení amatéři měli ve startovním poli obrovskou početní převahu. Nabídli divákům řadu pěkných, moderních aut, ale také mnohé velice zajímavé vzpomínky na minulost. V okolí Zlína mají soutěže velikou tradici a tak zde po garážích a stodolách dožívá hodně škodovek od už opravdu stařičkých 110 přes různé varianty 130 až po favority. Mezi nimi se občas mihne nějaký ten takřka exlušovický žigulík a také další speciality. Mám pocit, že nejeden z těchto soutěžáckých veteránů vyjede jen jedinkrát v roce, právě při stopě Valašské zimy. V itineráři soutěže je napsáno, že trať měřila asi 120 km a z toho bylo přes 20 km slalomových rychlostních zkoušek. Je tam také uvedeno, že povrch tvoří asfaltové silnice. Tento údaj však matka příroda poněkud pozměnila. Jelo se střídavě ve sněhu nebo na ledu. A tak se občas zahřáli i piloti mezi diváky, kteří pomáhali zpět na trať kolegům, kterým byly silničky v okolí Vizovic jaksi úzké. Tady skončili v závěji Pavel Prášil a Martin Mudrák s favoritem a pohřbili tam naději na dobrý výsledek. Na vítěze své třídy A1300 Petra Koška, který jel se stejným autem, tady ztratili 9,5 minuty. Jeď, odvrstí to! S výjimkou již dříve zmíněného skluzu v časovém harmonogramu organizace soutěže Klapala, v zákulisí se dozvíte, že zařídit všechna potřebná povolení a připravit trať je stejně obtížné jako při opravdové rally
A tak se nabízí myšlenka, zda by stopa valašské zimy nemohla v hierarchii soutěží poskočit o stupínek výše a stát se třeba součástí nově organizovaného mistrovství republiky v disciplíně zvané sprint rally. Ono to láká i vizovické pořadatele, ale na druhé straně se nechtějí vzdát akce pro motoristickou veřejnost. A asi mají pravdu. Sprint rally je v kalendáři celkem 6. Ale stopa valašské zimy, bohužel, jen jediná. Její ohlas by však mohl probudit tradice klasické rally Valašská zima. Už letos se o znovu zrození české zimní soutěže uvažovalo, ale nakonec chyběly peníze. Zázemí, obrovský zájem účastníků i diváků by však mohl případné sponzory k takové rally přilákat. Stopa valašské zimy však nepostrádala všechny atributy opravdové soutěže a tak si na závěr zopakujme jména vítězů. Kategorii licenčních závodníků vyhráli Březík a Svoboda s vozem Audi před Fordem Štěpánka a Omelky a touto Mazdou 323 posádky Málek Viceníková. A mezi běžnými řidiči, kteří si přijeli především vyzkoušet své šoférské umění, excelovali posádky Ševčík Vávra s další Mazdou, Kotouč a Galániová s Volkswagenem Polo a Košek s Porejtem a Letitým Favoritem. První záchvěv domácího soutěžáckého jara je tedy za námi. Teď si zase musíme počkat měsíc na Blovickou rally show. Ta je na programu 26. února. Soutěžáky. Jezdci představili několik novinek. Ale jak se velké předsezónní plány realizují, stejně ukáže až první mistrovská soutěž Rally Šumava.